Bhaktivaibhava Swami ISKCON founder Acharya Shri Prabhupada ki jai, Namacharya Shri Haridas Thakur ki jai, Prem se the host of Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhakti ki jai. All glories to the ascended devotees, all glories to the ascended devotees, all glories to the ascended devotees, all glories to Shri Guru, Shri Gauranga, Shri Prabhupada ki jai. So how does everybody feel? We have to be a little careful with the children. It should not become too distracted. So are you ready for the next part of the seminar? Yes. You ready? You're not too tired? I feel that you're a little bit too spread out. A little bit like more like this together. There's so much space in the center, sitting on the side. You see, I gave once a seminar on relationship based on His Holiness Bhaktivaibhava Maharaj's seminar. And one of the points I thought was very important, that many people are afraid of relationships. Whatever the reason might be. But we should not be afraid of relationships. In the association of devotees. So now I'm here. And you are there. So let us have a relationship. Not hiding on the side. We have to have a relationship. The entire spiritual existence is based on relationship. The Adi relationship, the original relationship, is between Radha and Krishna. It's okay. It's alright. And in this material world also, every living entity has a relationship with another living entity. Adhyatmic, adidevik, adibhautik. Everybody, everything has a relationship. So we also, especially as devotees, of course, we have a relationship with each other. And we should not be afraid of it. We should accept persons, people, devotees the way they are.
bychom brát lidi oddané takové, jací jsou. Another mistake often that we expect others to be like me. Jiná častá chyba je, že čekáme od druhých, že budou jako jsem já. That's natural. Přirozený. But we have to learn to first of all respect another person as he or she is. No, musíme se naučit v první řadě respektovat tu druhou osobu takovou, jaká je, nebo jaký je. We are all individuals. Všichni jsme individuální. Everybody has his own character, personality, behavior. Každý má svou osobitou povahu, charakter, chování. Teacher, of course, is in a little bit different position. Učitel, to je trochu jiná pozice. He is supposed to train, educate his students. Měl žáky trénovat a vzdělávat. So he expects, of course, the student to make progress and sometimes to change if necessary. Takže ten čeká od žáka, že bude dělat pokrok a někdy, že se stavy změní, když je potřeba. But the teacher also has to respect the student. Učitel taky musí to studenta respektovat. And the student has to respect the teacher. No a zase žák musí respektovat učitele. It's the respectful relationship. Uctivý vztah. So never make an enmity with others. Takže nikdy nevytvářejte zdrojmi nepřátelství. Take them the way they are. Berte je takové, jací jsou. And then adjust yourself accordingly. No a sami se tomu nějak přizpůsobte. As much as possible, then you have a relationship. To je možné potom mít vztah. Otherwise you will be busy all day long just rejecting other people. Rejecting. Budeme celý den jenom odmítat druhé lidi. We have to seek out for relationships. Měli bychom vyhledávat vztahy. Even in the spiritual world. I v duchovním světě. Every devotee, eternal liberated soul, has his own characteristics. Každý oddaný, většina osvobozená duše má svou osobní charakteristiku. Sometimes they are very, very distinct. Někdy jsou to hodně výrazné charaktery. What is it again? What is the name? I can't hear. No, yeah. Also, you have the left and right wing gopis. Gopis jsou levého, pravého křídla. So some of the gopis, they're very, very shy by nature. Některé gopi mají velice stydlivou povahu. When Krishna is appearing, Krishna is coming, and they're hiding immediately behind the bushes, behind the tree. Very, very shy. Když se Krishna blíží, přichází, tak se hned schovávají za stromy, za keře. And then you have a completely opposite gopis. Jsou gopi úplně opačné. They are not shy at all. Vůbec se nestydí. They challenge Krishna, chastise Krishna. Vyzývají Krishnu, nadávají Krishna. Srimati Radharani, sometimes she rejects Krishna. Srimati Radharani někdy Krishnu odmítne. And then Krishna has to find some way to pacify her, to seek her favor again. Krishna musí vymýšlet způsoby, jak ji uklidnit a zase si získat její přízeň. And some of the Yoga Maya, she's very heavy. Yoga Maya je taky velice tvrdá, ostrá. She cannot tolerate anything which just does not work according to her plan. Nesnese cokoliv, když se neděje podle jejího plánu. So they're all individuals. Všechno to jsou individuální osoby. They all have their own character, personality. Mají svůj charakter a osobnost. Here we can start learning to adjust ourselves in the association of devotees. Tomu se tady můžeme učit ve společnosti oddaných, jak se přizpůsobit lidem. We all have our own personality. Každý máme nějakou svou osobnost. Let us respect that. Měli bychom to respektovat. And then go on with our practice of Krishna consciousness, becoming more and more purified. Pokračovat s praktikováním vědomí Krishny, abychom se více očišťovali. And then everything will be alright. Všechno v pořádku. Now we talked about we started to discuss the gauna or secondary symptoms of the Madhyam Adhikari Bhakta. Takže začínáme diskutovat gauna neboli druhotné příznaky Madhyama Adhikari Bhakti.
The gauna symptoms are seen in the way the Madhyam Adhikari Bhakta lives his life. Gauna příznaky jsou na tom, jak Madhyam Adhikari Bhakta žije svůj život. The Madhyam Adhikari Bhakta lives fully surrendered to the desire of Krishna. Madhyam Adhikari Bhakta žije v plné odevzdanosti touhám Krishny. And his life is so arranged as to execute bhakti favorably. Má tak zařízený život, aby vykonával bhakti v příznivém směru. That's a symptom of any advanced devotee. To je příznak každého pokročilého oddaného. Specifically also the Madhyam intermediate devotee. Konkrétně tohohle oddaného na prostřední úrovni Madhyam. He's always carefully considering what is favorable for the execution of Krishna consciousness and what is not favorable. Pořád pečlivě zvažuje, co je příznivé pro praktikování vědomí Krishny a co ne. The neophyte devotee only has one consideration: what is favorable for me. Ten začínající oddaný má jenom jedno hledisko, co je dobré pro mě. But advanced devotee, what is favorable for Krishna, Krishna consciousness. Pokročilý oddaný, co je příznivé pro Krishnu a pro vědomí Krishny. The first business of a pure devotee is to satisfy Guru, spiritual master. První úkol čistého oddaného je uspokojit Guru a duchovní učitele. Because that is favorable for Krishna consciousness. To je příznivé pro vědomí Krishny. Because that we know, every morning we are praying, if Guru is satisfied, Krishna is satisfied. To se modlíme, zpíváme každé ráno, pokud je Guru spokojený, je Krishna spokojený. Yasya prasada, bhagavad prasada, that quotation. Guru is pleased, Krishna is pleased. Potěší Guru a potěší Krishna. So that's the meaning of anakulyena, favorable practice of Krishna consciousness. To je, co znamená anukulena, je příznivé praktikování oddané služby. Now the question is being raised, does the Madhyam Adhikari Bhakta still commit sometimes papa and aparada? Papa means like some kind of sinful activity. Is he sometimes engaged, entangled in that, or not at all? Teď je otázka, jestli tenhle Madhyama oddaný taky někdy ještě zapletený do nějakých hříšných činností pápa a ještě tam bylo aparát nějaké přestupky. Does he sometimes offend someone? Někdy někoho taky uráží. Or the holy name? Nebo taky přestupky proti svatému jménu. And the answer is, odpověď je, in the early stages, the tendency to commit papa and aparada may be slightly present. V těch raných stádiích tendence dopouštět se pápy a aparáty můžou být v malé míře přítomné. But gradually they will dissipate. Postupně se rozplynou a zmizí. And then the example, did we talk about it? No. Mluvili jsme to o tom už. Did we already talk about it? Covered this symptoms. We didn't talk about this. Chickpea. The chickpea example is given. Se dává příklad cizrny. Chickpea, it doesn't matter how old they are. Nezáleží na tom, jak je cizrna stará. They might be even as hard as a rock, stone. Může být úplně tvrdá jako kámen. But once you place them in the water, wet ground, they immediately fructify. Ale jak dáte do vody a potom do vlhké půdy, tak okamžitě začnou klíčit. So it is like that with sinful activities. Tak je to s hříšnými činnostmi. The tendency might not be perceivable. Ta tendence ani nemusí být viditelná. But if the situation or circumstances occur, they might fructify. Jakmile se tomu naskytnou příhodné okolnosti, tak to může vyklíčit. A tendency might again come out. Zase ta tendence se může objevit. But then, of course, if you grind the chickpeas, you make powder out of it. A pokud rozdrtíte tu cizrnu na prášek, then that cannot happen. už se to stát nemůže. Or the other example is you deep fry the chickpeas. Další příklad je, že se usmaží v hlubokém oleji. If they're deep fried, then they cannot fructify. Tak po takovém usmažení už ta cizrna nevyklíčí. So that process of
powderizing chickpeas or deep frying chickpeas, that is compared to the more advanced stage. Takže ten proces drcení té cizeny nebo smažení se přirovnává k pokročilejšímu stádiu. And there's no fructification any longer. Už nehrozí, že by uklíčil. So beginning it might be there. Takže na počátku to tam může být. Thus, the life of the Madhyamadikari Bhakta is characterized by Shuddha Bhakti. Takže život Madhyamadikari Bhakti charakterizuje Shuddha Bhakti. Pure devotion. To znamená čistá oddanost. With the practice of Yukta Vairagya. Praktikování Yukta Vairagya. Appropriate renunciation. To znamená náležité patřičné odříkání. That's a very delicate point, Vairagya. How to practice renunciation. To je velice delikátní bod, jak praktikovat odříkání. That is different according to one's varna and ashram. Je to různé podle toho, jakou má kdo varnu a ashram. The Brahminical class, Brahmanas, they practice austerity in a particular way. The administrators, they do it in a different way. Vaishyas, different way. Brahmacharis, they practice different austerities than the householders, sannyasis. Brahmanové praktikují to odříkání a askézy určitým způsobem, který je jiný, než jak to dělají nějaký správcové nebo vajšové, a zase brahmačári taky mají jiné postupy než gryhastové sannyasi. It is never advised to imitate the renunciation meant for others. Nikdy se nedoporučuje napodobovat odříkání určené pro druhé. That will not purify ourselves. To nás neočistí. Just the opposite, one will become agitated at one point. Naopak nás to bude rozrušovat. And then return to one's previous attachments. Se zase vrátí k tomu, jak jsme byli připoutáni předtím. So renunciation has to be practiced very, very carefully. Takže to odříkání se musí praktikovat velice opatrně. No artificial renunciation necessary. Umělé odříkání, které není nutné. If someone has the strong desire, I want to make advancement in Krishna consciousness. Kdo má silnou touhu, já chci dělat pokrok ve vědomí Krishna. There's no need for artificial austerity. Musí podstupovat umělou askezi. Fasting for 1 month. Měsíc držet půst. To get all the money out of my system. Když se všechna mája dostala z mého tělesného systému. More surrender, we just have to practice more Krishna consciousness, that's all. Když jsme se víc obezdávali, musíme jen praktikovat víc vědomí Krishny, to je celé. Chant more rounds, read, hear more about Krishna, serve Krishna more. Zpívat víc koleček a naslouchat víc o Krishnovi, číst víc Krishnovi sloužit. And more, of course, also does not necessarily mean related to quantity. A taky to víc nemusí nutně znamenat v kvantitě. That is increase the purity in our practice of Krishna consciousness. That also means more. Můžeme zvyšovat čistotu našeho vědomí Krishny, to taky znamená víc. The word slightly is very important. It is slightly related to the tendency for papa and apagada. Might be that slightly it is mentioned. That's important. Bylo řečeno, ta tendence může být nepatrné sklony k aparádám a hříchům, ale to je důležité to nepatrné. Slightly because it is just before powderizing or deep frying the chickpeas. It's just, you take the chickpeas like this and you're just about to throw them in the ghee. That means slightly. To nepatrné znamená, že už si to chystáte dát do toho ghee, aby se ta cizena usmažila, ale ještě jste to tam nedali, takže tam je ten nepatrný sklon. Now another question is being raised, the Madhyam Adhikari Bhakta, does he desire to live a long life? Pak je další otázka, jestli Madhyamadikari Bhakta si přeje žít život osamocený. For whatever reasons. Z jakýkoliv důvodů. To perfect or complete his process of Krishna consciousness practice. To své praktikování vědomí Krishny dovedou dokonalostí. Or might there be some other considerations why he wants to live a long life?
Možná k tomu má jiné příčiny, proč bych chtěl žít o samotě. Long life. Long life. Long life. 100 years, 200 years. Long life. They desire to live only to mature and intensify their bhajan, their practice of Krishna consciousness. Oni jenom chtějí být o samotě, aby zintenzivnili svůj bhajan a they aspire neither for a long life nor even for liberation. Takže neucházejí se ani o dlouhý život, ani o osvobození. The only interest is to be absorbed in Krishna consciousness. Jenom hlavně trvají na tom, aby byli pohrouženi ve vědomí Krishny. Whether in this body, another body, jestli to bude v tomhle těle nebo jiném těle. Or if he returns home back to Godhead, that is fine. Nebo jestli se vrátíme hned zpátky k Bohu, tak to je taky dobře. Whatever Krishna arranges. Cokoliv si Krishna co zařídí. They only want to engage in service, not desiring anything else. Že jenom chtějí dělat službu a nic jiného si nepřejí. Not even liberation. Dokonce ani osvobození. As long as the devotees on the Kanishta platform, neophyte platform, to je daný na té začátečnické úrovni Kanishta. Such desire would be artificial. Tak takováhle touha by byla umělá. As mentioned here, they would express such desires to simply take advantage of enjoying material existence. Tady si nevím, že by takovouhle touhu dávali najevo jenom proto, aby si mohli užívat hmotné existence. I want to remain here life after life. Já tady chci zůstávat život za životem. Spreading Krishna consciousness. Šířit vědomí Krishna. The actual idea behind such desires of the neophyte devotee is I just want to somehow enjoy this material world. A ve skutečnosti ten začínající oddaný zatím má skrytou touhu, že si vlastně chce užívat hmotného světa. Another question, why do they not desire to die? Otázka nebo proč si nepřejou zemřít? What pleasure is there in remaining the body alive? Jaká je v tom radost držet tohle tělo při životě? Only after death we can attain the mercy of Krishna fully. Jedině po smrti můžeme získat plnou milost Krishna. And become eternally situated in one's own state of eternal identity. Nacházet se věčně ve svojí svarupě, ve své věčné totožnosti. And the answer is odpovědi. All the aspirations are obedient to the will of Krishna. Všechno, o co se ucházejí, je podřízené vůli Krishny. Thus they do not have any wish which is not Krishna's wish. Proto nemají jinou touhu, než která by byla Krishnovou touhu. Having realized that all events in their life occur on the express wish of Krishna. Když si uvědomují, že všechny události v jejich životě se dějí jako vyjádření Krishnovy touhy. Their lives are fully surrendered. Tak jejich životy jsou plně odevzdané. They have no need to express any independent desire. Nepotřebují vyjadřovat jakoukoliv nezávislou touhu. That's a very important point. To je velice důležitý bod. The advanced devotee does not have any independent desire. Učilý oddaný nemá žádnou nezávislou touhu. And that we already have to begin to practice in our neophyte stage platform of Krishna consciousness. To už musíme začít praktikovat v našem začátečnickém stádiu vědomí Krishna. To learn to accept or to depend on guidance. Učit se přijímat vedení a záviset na něm. That this is why the student life in Krishna consciousness is very important. To je tak důležitý studentský život ve vědomí Krishna. Everybody is a student in the beginning. We have to learn. Na začátku je každý žák a musí se učit. Except Guru, of course. Samozřejmě přijmout Guru. And the direction of experienced devotees, advanced devotees. Vedení ukazování směru dalších starších pokročilých oddaných. Rather being independent. Než by byl nezávislý. In that sense, independence means I want to develop my own Krishna consciousness. Takže v tomhle smyslu nezávislost znamená, já chci vyvinout svoje vlastní vědomí Krishna. I know what Krishna consciousness is. Já vím, co je vědomí Krishna. Let me practice myself. Takže
si to budu praktikovat sám. That will not work. To nebude fungovat. First we have to learn to repent. Nejdřív se musíme naučit záviset. We can be self-sufficient, yes. Můžeme být soběstační, to je pravda. We can have our own resources. Mít vlastní zdroje. Everybody has skills, talents, we have intelligence. Každý má něco umí, má nějaký talent, máme inteligenci. That all we can engage, we can use. A to všechno můžeme použít na města. But we have to depend on superior guidance. Musíme záviset na vyšším vedení. That is very, very important, very essential. To je velice důležité a podstatné. So that we will come to that platform, elevated one day, to that platform of advanced for the Krishna consciousness to completely depend on Krishna. Abychom se dostali, jako vyšli na tu úroveň vědomí Krishna, kdy budeme plně záviset na Krishna. And that of course will never happen independent from Guru. To se samozřejmě nikdy nestane nezávisle na Guru. That will always remain. To pořád zůstane. Like in the spiritual world, everybody depends on another devotee. V duchovním světě každý závisí na nějakém jiném modelu. That everybody depends on Srimati Radharani. Všichni závisejí na Srimati Radharani. And only she depends on Krishna. A jenom ona závisí přímo na Krishna. Although she does not think in this way. Když ona sama takhle neuvažuje. She also thinks I depend on everybody else. Že si myslí, já závisím na všech ostatních. So in any case, in practical terms or in spiritual, related to spiritual emotions, a devotee always thinks, it doesn't matter how advanced he might be, he always thinks I depend on others. Takže už je to jako v praktickém smyslu, nebo co se týče duchovních emocí, tak oddaný v každém stádiu i pokročilý si myslí, že pořád závisí na druhých lidech. And thus the devotee is always seeking the blessings of others. Proto taky se oddaný pořád uchází o požehnání druhých. So that he can make progress for his way. Mohl dělat další pokrok. In Simhadev offered Prahlad Maharaj all kinds of benedictions. Simhadev nabídl Prahladovi Maharážovi všechna požehnání. But Prahlad Maharaj did not accept any of them. Prahlad Maharaj ani jedno z nich nepřijal. For he simply wanted to engage in the service of the lotus feet of Krishna. Se chtěl věnovat službě lotusovým nohám Krishna. Similarly, a pure devotee wishes to be blessed, wishes to be blessed like Prahlad Maharaj. Čistý oddaný si přeje být požehnán jako Prahlad Maharaj. The main consideration for a pure devotee is to be always engaged in devotional service. Hlavní, o co se jedná čistému oddanému, je, aby pořád mohl dělat čistou. Because that's the highest perfection. To je nejvyšší dokonalost. Next question has been raised. Tak je další otázka. Nityananda Das Babaji, he is very, very pleased by all these answers. He says, I now have a proper understanding of the symptoms of the Madhyam Adhikari Bhaktas. Nityananda Das Babaji o všechny ty odpovědi potěšili a říkal, tak teď už mám správné pochopení Madhyam Adhikari Bhaktů. Isn't Uttama Adhikari Bhakta seen to have any gauna or secondary symptoms? Nemá taky Uttama Adhikari Bhakta viditelné nějaké tyhle ty gauna nebo druhotné příznaky? The answer is, odpověď je, if at all gauna symptoms are to be discerned or understood, then they are the natural activities of his body. Pokud jsou viditelné nebo zjistitelné jakékoliv tyhle gauna příznaky, tak jsou to přirozené vlastnosti těla. And even then these activities are to such an extent submissive, obedient to the demands of his love for Krishna. A potom všechny tyhle tělesné činnosti jsou podřízené jeho lásce ke Krishna. That such gauna symptoms are practically impossible to identify. Takže vlastně tyhle ty gauna příznaky ani není možné je rozpoznat. In other words, you never see in Uttama Adhikari very advanced devotee on the bodily platform. Že Uttama Adhikari velice pokročilého oddaného není nikdy možné vidět na tělesné úrovni. Although he might, of course, perform bodily activities. Samozřejmě může dělat nějaké tělesné činnosti. The body has to be maintained. Je potřeba udržovat. But
they are all obedient, subservient to his love for Krishna, that they're not being perceived by others as bodily activities. Všechny tyhle činnosti jsou podřízené jeho lásce ke Krishnovi, takže nikdo je nemůže vnímat jako tělesné činnosti. Like I remember seeing Srila Prabhupada sometimes performing bodily activities. Vzpomínám, jaké to bylo vidět, když šel Prabhupádu dělat nějaké tělesné činnosti. It was so unique. No, tak jedinečné. Maybe someone should check a little bit. There's too much walking in, out, slamming the door. It's like a train station. Jak na nádraží pořád někdo chodí si tam bouchá. Like when Srila Prabhupada was eating. Když šlo Prabhupáda jíst. He went to the car. And out, but I made the point, he's also slamming the door. When Prabhupada was eating, that's a bodily activity. Když Prabhupád jet, jako je to tělesná činnost. Eating, sleeping, brushing the teeth, all those things. Jíst a čistit si zuby a víc. But it was at the airport in Germany. To bylo na letišti v Německu. Frankfurt, when Prabhupada arrived. Když tam přiletěl Prabhupád do Frankfurtu. So the devotees arranged a big plate, a large plate of fruits for Srila Prabhupada at the airport. Oni na letišti připravili velký tác s ovocem. That's when I saw Prabhupada for the first time. No, sorry, for the second time. To bylo, tam jsem vlastně viděl Prabhupádu po druhé. I met Prabhupada for the first time in Paris, 73. Poprvé jsem Prabhupádu potkal v Paříži v roce 73. I was already second initiated. Už jsem měl druhé zasvěcení. Then I met my spiritual master for the first time. Já jsem svého duchovního učitele potkal poprvé. Time was a little bit different. To tady vchodilo trochu jinak. Now, the devotees, even before initiation, they demand to see the guru, once in a week. Teď oddaní už před zasvěcením trvají na tom, že musí svého guru vidět aspoň jednou týdně. Why is he not coming? Proč sem nepřijíždí? What's wrong? Co se děje? Second initiation already, then I met Srila Prabhupada, my guru, for the first time. Už jsem měl druhé zasvěcení a pak jsem šel Prabhupádu svého guru a poprvé potkal. Anyway, so when I watched Prabhupada eating these fruits, když jsem se díval na to, jak Prabhupád jedl to ovoce, there was no relationship to any bodily activity whatsoever. Tak to vůbec nemělo nic společného s jakoukoliv tělesnou činností. Prabhupada took a slice of apple like this and then dropped it in his mouth. Everybody went, wow, nobody's eating like this. Prabhupád si takhle vzal proužek jabka a hodil si ho do pusy a všichni žasli, protože ještě nikoho neviděli takhle jíst. You don't see people eating like this. Tam nevidíte, že by lidi jedli. They just take a spoon and then shovel it in the mouth. Or fork and knife, something. Nebo žici, nebo nůž s vidličkou a pak si to tam spou do pusy. His hands and fingers were so elegant, so gracious. Jeho prsty a ruce byly tak elegantní a půvabné. And he just popped it in his mouth perfectly from a distance. Z dálky hodil přesně do pusy. And also the way Prabhupada was shooting, even that was unique too. A dokonce jak Prabhupada potom žvíkal, jako překusoval, byl taky jedinečný. Everything Prabhupada did. Všechno, co Prabhupada dělal. Once I watched the Prabhupada sleeping. Jednou jsem viděl Prabhupada, jak spal. And it was exactly at that time when Prabhupada got up. He was still sleeping a little bit and then he got up. Přesně byla ta chvilka, kdy se probudil, ještě trochu spal a vstal. So normally, when people sleep, when they get up, they're a little bit, dizzy, they're yawning, rubbing their eyes. Normálně, když se člověk probudí, tak se mu trochu mutá hlava, zívá, jde si oči. Then they try to walk to the bathroom, smashing their head against the wall a few times. Se někam do koupelny, cestou se praští hlavou o zeď. But Prabhupada, he just, when he was sleeping, he sat up in his bed in 1 second like this, and then he started typing. Prabhupada spal a během vteřiny se posadil na posteli a okamžitě začal psát na stolu. He had some small device while he was typing. Nějaké malé zařízení na tom začal psát. 1 second, matter of 1 second, full consciousness, fully there.
že během jedné sekundy měl úplně zase byl úplně přivědomý. Actually, Prabhupada was fully there even before that 1 second. On tam Prabhupada byl přivědomý i před tou sekundou. He never forgot Krishna even for a second. That's what he said himself. Nikdy ani na sekundu na Krishnu nezapomínal, jak sám říkal. So that's the perfection, of course. To je samozřejmě dokonalost. Whether sleeping or being awakened, we always Krishna conscious. Jestli spíme nebo vidíme, tak pořád bychom se měli být jenom Krishna. Another question. Další otázka. I know that Kanishta Adhikari Bhaktas are not encouraged to leave family and home. Vím, že Kanishta Adhikari Bhaktům se nedoporučuje, aby opustili domov a rodinu. The Madhyama Adhikari Bhaktas can be both in household life and in the renounced order. Madhyama Adhikari Bhaktové můžou být jak v rodinném životě, tak v odříkání. But can an Uttama Adhikari Bhakta be in household life? Může být Uttama Adhikari Bhakta taky v rodinném životě? The answer is Odpověď je. These 3 grades, Kanishta, Madhyam and Uttama, Tyhle 3 stupně, Kanishta, Madhyama a Uttama, are assigned according to the level of bhakti jsou stanovené úrovní bhakti. and elevation to one of these grades. No, tím, nakolik se kdo povýšil do jedné z těchto úrovní. Does not depend upon whether one is a grihasta or sannyasi. Tak to pokročilost nezávisí na tom, jestli je ten člověk grihasta nebo sannyasi. In Uttama Adhikari Bhakta, the devotee can very well be in grihasta life. Uttama Adhikari Bhakta může být zrovna tak žít životem hospodáře. All the devotees of Vrindavan are grihastas. Oddaní ve Vrindavanu jsou grihastové. And they are the most elevated Uttama Adhikari Bhaktas. To jsou nejvznešenější Uttama Adhikari Bhakta. Many amongst the most intimate associates of our beloved Sriman Mahaprabhu are grihastas. Mnoho důvěrných společníků našeho milovaného Sriman Mahaprabhu jsou grihasté. And again, they are Uttama Adhikaris. Taky jsou to Uttama Adhikari. Then Ramananda Roy is being one of the topmost examples. Jedním z nejvznešenějších případů je Ramananda Roy. The main business of the topmost devotee of the Lord is to chant the holy name of Krishna. Hlavní náplní života nejvznešenějších oddaných je zpívat svaté jméno Krishna. Without any offenses. Bez jakýchkoliv přestupků. Chanting the holy name can be done in any condition of life. A to zpívání svatého jména, to se může dělat v jakémkoliv životním stavu. Whether one is a householder or renunciant, it doesn't matter. Jestli člověk hospodář nebo ve stavu odříkání, na tom nezáleží. Grihitako vanditako Shadahari bole dako Sukhi dukhi bhulunako Varane hari nam kurure. Whether you are a householder or sannyasi, Jsi hospodář nebo sannyasi, constantly chant Hare Krishna. pořád zpívají Hare Krishna. Don't forget this chanting either in happiness or distress. Nezapomínej na to zpívání ani ve štěstí, ani v neštěstí. That's very important. Sukhi dukhi means happiness or distress. Sukhe dukhe ve štěstí nebo v neštěstí. Not only when we are in distress, we are chanting Hare Krishna, Hare Krishna. Že jenom když máme problém, tak začneme zpívat Hare Krishna. Even if you feel happy, satisfied, everything is fine, we also chant Hare Krishna. Když se cítíte dobře, spokojení, šťastný, taky zpívejte Hare Krishna. Just fill your mouth with the vibration of the holy name. Si naplňujte ústa vibrací svatého jména. Then the other verse is being quoted, Kibavi prakivanyasi shutta kinenoi, Jai Krishna tatpavidash, Hey Guru Hoy. That verse. Whether the person is a brahmana, a sannyas, sudra, it doesn't matter. Je tady citát tohle verše, ať je člověk brahmana, sannyasi nebo šudra, na tom nezáleží. If he is well conversant with the science of Krishna consciousness, he can be guru. Je dobře obeznámený s vědomou vědomí Krishna, může být guru. Chaitanya Mahaprabhu was in the renounced sort of life. Ramananda Roy was a householder, grihasta, and yet Mahaprabhu took advice and instruction from him.
Chaitanya Prabhu ve stavu odříkání, Ramananda Rai byl hospodář a přesto Mahaprabhu si od něj přijímal pokyny učení. So it doesn't matter. Na tom nezáleží. Only point is to chant Hare Krishna and practice Krishna consciousness. Jediné, co je zpívat Hare Krishna a praktikovat vědomí Krishna. Even though someone might be in household life, it doesn't matter. Někdo může žít život hospodáře, na tom nezáleží. He can be guru. Může být guru. Give a proper example for all others how to live a life of Krishna consciousness and then instruct, give it to others. Everybody can do. Může dávat náležitý příklad druhým, jak učit životem vědomí Krishny, jak jim dávat pokyny učit, to může dělat kdokoliv. But one has to live a grihasta life. Musí žít jako grihasta. Grihasta ashram. Ashram is a place where spiritual life is being practiced. Grihasta ashramu. Ashram je místo, kde se praktikuje duchovní život. The grihastas living private life, then that will not work. Grihastové žijí nějaký soukromý život, tak to nebude fungovat. Keeping the house door carefully locked all the time. Oni pořád by měli zamčené dveře po svém. And then with a little spion in the middle of the door, watching who's this now. Teď se koukají nějakým tím kukátkem malinkým ve dveřích, kdo teďka přichází. No, the door should be wide open. Dveře by měly být do kořán otevřené. Anybody come, take prasad. Pojďte všichni sem na prasádu. And instruct them about Krishna consciousness. Poučujte je o vědomí Krishny. It's such a household life. Takže takový je život hospodář. And then there's no, what is the difference then? Ramachari, how everybody's doing the same thing. Jaký je potom rozdíl, jestli Brahmachari, Grihasta, všichni dělají to samé. Chanting, taking prasadam, preaching, it's no difference. Zpívají, přijímají prasádam, kážou, není rozdíl. And for preaching purpose, the householders, if they give an ideal example for others, Co se týče kazatelských účelů, když dávají hospodáři ideální příklad druhým. how to maintain the family nicely, how to practice Krishna consciousness nicely, Pěkně udržovat rodinu a pěkně praktikovat vědomí Krishny. then their preaching will be very powerful. Takové kázání bude velice mocné. And the young brahmachari, of course, they are also good. But sometimes people tend to think, anyway, you're alone, you can practice, but I'm living differently. I have family duties, I cannot do. Mladým brahmachari to může být taky pěkné, ale někdy lidi řeknou, no tak ty si žiješ sám, nemusíš se o nic starat, ale já mám tady rodinu a tak já tohle tam nemůžu dělat. So these excuses, these thoughts will not come up. Takže takovéhle výmluvy nepřijdou na mysl. If they see a householder doing the same thing, he also has family, he also has children, he also has to maintain himself. Když vidí děti hospodářem, taky má rodinu, děti, taky se musí starat, zaopatřit. And yet he practices Krishna consciousness so nicely. A přitom tak pěkně praktikuje vědomí Krishny. So this way our householders they even have an advantage in preaching. Takže vlastně naši hospodáři mají výhodu v kázání. They will be taken a little more serious. Takže lidi budou brát víc vážně. Because setting themselves a visible example for others to follow. Ty sami dávají viditelný příklad, který můžou druzí následovat. To take advantage. Tak to využijte. Many of you are householders. Mnozí jste tady hospodáři. Take advantage of that opportunity you have. Využijte téhle příležitosti, kterou máte. To preach by example. Kázat svým příkladem. But I cannot practice Krishna consciousness. Já nemůžu praktikovat jenom těžkou. Why? Proč ne? You see, I have my family. Podívejte, já mám rodinu. I also have my family. Já taky mám rodinu. Oh, I see. No, but I have a job, you know. I have to go to work every day. Ale jako já mám práci, já musím chodit každý den do práce. I also have my job. I also have engagement. Já taky chodím, já mám taky práci. Otherwise, how can I maintain my family? Jak bych asi tu rodinu zaopatřil celý den. So whatever arguments excuses that might come up, you can immediately give the example that but I'm doing it, I'm in the same position as you, but I practice. Když budou mít jakékoliv argumenty a výmluvy, tak okamžitě na to můžete říct, no já jsem ve stejné pozici jako vy a dělám taky to samé a taky můžu praktikovat. But one has to have the desire, the wish. Musí člověk mít tu touhu a přání. To live a life of a devotee. Žít životem udaným. So I think we can stop here Tady myslím, bychom mohli skončit. and invite some questions. Budeme
čas na otázky. Hare Krishna. Hare říkal, že oddaný se neustále prosí oddaný o požehnání. A můžeme na sobě cítit, že když oddaný nám dávají svou požehnání, že to má velkou sílu. A já jsem se chtěla zeptat na to, jakou sílu má, když někdo třeba má i brahmanské nesvěcení a jako myslí na nás to negativní, na nás vysílá tu negativní energii, tak kolik nás to ovlivní a jakou sílu to má. We spoke about the need of seeking for the blessings of devotees. And we can perceive that it's powerful when devotees give us their blessings. The question is that sometimes it may happen that some brahmana or senior devotee is thinking of us negatively. So what is the power of that? Instead of getting his blessings, he's not... It's another form of blessings. Why is he thinking negatively? Proč teda uvažuje negativně? Then maybe I do something not proper. Možná něco nedělám dobře. Then I can work on that. Můžu na tom pracovat. On my shortcomings. Na svých nedostacích. The devotee is, how did she call it, superiors? To asi starší oddaný taky, nebo? Yeah, superiors, they don't just have negative thoughts out of nowhere. Ty negativní nějaký postoje, to nevznikne jen tak od niku. There must be a reason for it. Musí být nějaký důvod. And then I should humbly inquire into that reason. What is the reason? Bych se měl pokorně ptát, na co je ten důvod. And then work on that. Na tom pracovat. And I can improve myself so that these negative vibrations are not there. Dokonale tak by nebyly tyhle negativní vibrace. That should be the attitude. Takový by to měl mít postoj. Rather thinking I'm perfect, why does he think negatively about me? Když myslet si, já jsem dokonalá, proč by měl myslet negativně? Then I also have to think negatively about him. Já musím myslet negativně na něj, nebo ne. In this way we are charging or releasing our negative feelings to each other. There's a whole battle going on. Negative vibrations. Vysíláme na sebe negativní vibrace a probíhá celá bitva. Why not be humble? Proč nebýt pokorný? Alright, there must be some reason. No tak musí to mít nějaký důvod. And then let me try to identify the cause and then work on it. Měla najít ten důvod a potom na tom pracovat. This should be the attitude. Takový by měl být postoj. Máš hovoril, že by sme mali robiť duchovný život pokrok s tým, že by sme mali navyšovať službu. To neznamená, že robiť viac, ale čistejšie tú službu. Moja otázka je, že ako prekonať tie obavy a strastov, keď máme urobiť niečo lepšie. Keď nám niečo povie, máme na tú obavu, poviem, že sme unavení, sa na to nechce, nevieme to prekonať. Ako sa iné budú zvrať. You recommended to improve our service also in quality, but sometimes it happens that somebody is recommending us what we should improve and do that, but we are hesitating for various reasons. We are afraid to do things, and we don't feel like we are able to do that, and how can we overcome these kind of feelings? So also one thing, we really have to improve our relationship. Každopádně, co je důležitá věc, abychom vylepšili svoje vztahy. Yes, I might receive some instruction. Tak já dostávám nějaký pokyn. But rather trying to just accept instructions silently and then having a whole battle in my mind going on. Když jenom jako tiše přijmout pokyn a pak mě zuří bitva v hlavě. Shall I do it? Shall I not do it? Mám to udělat, nebo to nemám udělat. Maybe too difficult. Možná to je moc těžký. Let me further discuss with that devotee who gave the instruction. Tak radši bych to měl víc probrat ještě s tím oddaným, který mi ten pokyn dal. Well, thank you very much that you gave me this instruction. Takže děkuji moc, že jsi mi dal ten pokyn. And I have the following thoughts about it. A já ještě jako s tím poje nějaké myšlenky, které mě napadají. Have some discussion, some conversation. Ještě se o tom bavte dál.
till all these doubts or whatever might be there are gone. Dokud všechny ty pochyby nebo cokoliv tam je, tak dokud to neodejde. And if you really feel it's too difficult, then why don't you say it? Jestli opravdu cítíš, že to je moc těžký, tak proč to neřekneš? I would like to do it, but I really feel it's too difficult. Já bych to rád udělal, ale já myslím, že to opravdu je moc těžký. Conversation, relationship, conversation. Nějaký rozhovor a vztah. Let's just accept order, yes, run out, and then so many ideas, so many thoughts. Jenom zasalutovat, přijmout pokyn a pak utíct pryč a potom všechny myšlenky přijdou, co s tím teď. You clarify everything first, with the person involved. Ne, rovnou všechno nejdřív vyjasní s tím, koho se to týká. And I should not think that, why is the superior devotee or my leader, why is he punishing me? Měli bychom si myslet, proč mě ten můj tady vedoucí trestá. By giving this order. Že mi dává tohle nařízení. You carry this thought in your head all the time, why did he punish me, why did he punish me? Máš pořád tohle v hlavě, proč mě to potrestal. Relationship is so essential. Vztah je velice důležitý. Talk, reveal your mind, reveal your thoughts. Mluvit, vyjevovat mysl, své myšlenky. And then see how the other devotee reacts to it. Vidět, jak na to ten druhý odaný reaguje. Then we really begin to grow up in our personality and also association with devotees. We have to grow up. Potom to povede k našemu osobnímu růstu ve společnosti odaný. Everything can be worked out, everything can be discussed. Všechno se dá probrat a prodiskutovat. Provided we maintain a mature attitude. Pokud si budeme udržovat jako zralý postoj. Just wanting the best for our practice of Krishna consciousness. Si přát to nejlepší pro naše praktikování vědomí Krishny. And everything can be discussed. Pak o všem se dá mluvit. As long as we are willing to sit together and talk, there's always hope. Když jsme ochotní si spolu sednout a mluvit, tak je vždycky nějaká naděje. But when we start avoiding each other, then it becomes hopeless. Když se začneme jeden druhému vyhýbat, tak už to je beznadějné. So let us grow up in our personality, become more mature, develop that attitude and skill also to be able to talk to other people, to talk to other devotees in such a way that I will not be agitated, the devotee will not be agitated. Let us just try to be normal, like a normal relationship. Bychom měli takhle vyzrát jako osoby a být schopní se bavit s druhým způsobem, který by nás nerozrušoval, prostě být normální a vyzrát. And of course that respect also must be there. Superior means superior. Leader means leader. Úcta tam taky samozřejmě musí být, že když je někdo nadřízený a když postav vedoucí, tak to je vedoucí. And also other leaders are there, other advanced devotees. Jsou tady ještě další vedoucí a další společníci. They can always help in so many different ways. Můžou v mnoha ohledech taky pomoct. Positive, that's also important. A positive attitude, to be optimistic. Důležitý je ten pozitivní postoj, aby jsme byli optimisti. If we start thinking nothing will work anyway, then what's the point? Když se začneme dostat, že stejně nic nebude fungovat, tak potom jak chceme něco dosáhnout. As devotees, we must be optimistic, very optimistic. Jako odaní bychom měli být velcí optimisté. Any other thoughts? Ještě nějaké jiné body? I'm waiting till I will relishing holy name or enjoy chanting, but I'm still not enjoying it. I don't want to say like in this enjoying mood, but I'm chanting more like matter of duty, and I'm not like on this level of feeling very happy through chanting. So what to do with this? How to improve it? Co dělat s tím, když japy místo, abych byla šťastná, že zpívám, tak to děláme z povinností a nemám z toho moc nějakou chuť. That might have many reasons. Může být mnoho důvodů.
When we are too distracted from that process of hearing, we cannot develop taste. Pokud máme moc rozruchu a nemůžeme pořádně slyšet, tak nemáme chuť. When we are thinking about too many other things, Když myslíme na mnoho jiných věcí, it's difficult to develop a taste for Chant. tak je těžké vyvinout chuť pro Jaiva. It's a matter of purification. Je to otázka očištění. When the mind becomes more and more purified, that taste, that happiness will develop. Anandam buddhivada will come. Když mysl víc a víc očišťuje, tak potom ta chuť přijde. Anandam buddhivada. Now the mind is accustomed to so many, mundane pleasures. Teď naše mysl zvyklá na mnoho světských radování. Cannot even relate to spiritual pleasures. Nějakým duchovním radovánkám se vůbec nemůže stahovat. It's so foreign to us. Je tak cizí. By moving the lips and tongue, that we have some experience of pleasure. Máme mít jako nějakou radost z toho, že hýbem rtama a jazykem. And pleasure means something nice to eat, Požitek, to znamená něco dobrého jíst, taking some nice rest, pěkně si odpočnout, and all the other things. všechny ty další věci, That means pleasure. to je požitek. But just sitting now, moving, what is this? Takhle sedět a mumlat, tak co to je, But it will come. to přijde. You will come to the point that you lose your trust, you lose your faith in any other pleasure except chanting. Dojdeme do bodu, kdy ztratíme jakoukoliv víru v jiné požitky než zpívání. Because being cheated again and again by Maya's tricks. Mája nás bude znovu a znovu podvádět svým triky. Here's another carrot in front of your nose. Tady máš zase další mrkev před nosem. And you try to get it to catch it. Tak se za ní ženem chceme chytit. But also didn't work. Takže tohle taky nefunguje. Another carrot. Jiná mrkev. And you try to get it, also didn't work. Zase to chceme si dostat a taky to nefunguje. When we're intelligent, at one point we will give up this process. Když jsme inteligentní, tak v jednu chvíli už to necháme. And then take shelter in the true shelter in the holy name. Přijmeme právě útočiště ve svatém jménu. And then Krishna will reciprocate. Krishna pak na to bude reagovat. But now we think in the beginning stages of our Krishna consciousness, we think that I do so many things, chanting I can also do. V počátečním stádiu vědomí, že si myslíme, já dělám tolik věcí, no tak zpívat taky můžu teda tu čapu. By the way, I can also chant. Tak mezi tím taky mimochodem můžu nějakou určitě čapu k tomu. And Krishna will also reciprocate accordingly. Tak podle toho taky bude Krishna reagovat. But when we take shelter in the holy name, then that's a different way of chanting. Když budeme hledat útočiště ve svatém jménu, tak to je nějaké jiné zpívání. And it's not a material happiness either. A taky to nebude hmotné štěstí. Don't expect a material happiness. Čekejte nějaké hmotné štěstí. That when you chant, someone cuts a joke and then you laugh, that's material happiness. So don't expect that kind of pleasure when you chant Hare Krishna. Feel happy. Hare Krishna. Don't wait for some material happiness. Když někdo řekne vtip, tak se to nasmějete, ale nečekejte, že budete zpívat čapu, tak... Imagine all the devotees sitting on Shabbat time and this happiness we can wait forever. Takové štěstí můžeme čekat věčně. It will not come. To nepřijde. So what do you mean by happiness? Co myslíš štěstí? Or something, this is mundane. We don't know what it means because we don't have any experience. Nějaký chichy nebo jiný světský požitky, my nevíme, co to znamená, protože s tím nemáme zážitek. And also that point of, at the very end you mentioned very quickly, of course I don't want to enjoy the holy name, but actually we want to enjoy the holy name. Jak si pak dodávám, že já samozřejmě si nechci svatého jména užívat, ale my to chceme si nějak užívat svaté. That's the problem. To je ten problém. Rather serving the holy name, we want to enjoy the holy name. Z toho bychom sloužili svatému jménu, tak si to chceme užívat. And that's why we are waiting for that enjoyment to come. Proto
pořád čekáme, kdy ten požitek přijde. But when we take on a different attitude, serving the holy name, then that's a different way of chanting. Když se máme jiný postoj, že chceme sloužit svatému jménu, to pak je jiné zpívání. So that is up to Krishna, whatever transcendental joy he wants to give, that is up to him. Tak to je potom na Krishnovi, jakou nám chce dát transcendentální radost na něm. He does not want to force Krishna, make me happy, come on, why don't you make me happy? Udání nechce nutit Krishnu, tak hledat už co se dovoluje, ať už jsem šťastný. When we just go on trying to make Krishna happy, then Krishna's satisfaction will reflect on us. Then we feel transcendental pleasure. Jenom pokračujeme v té snaze, abychom dali štěstí Krishnovi a potom jeho štěstí se odrazí na nás a to bude transcendentální radost. You're doing already. Když už to děláš, Very nice service. velice pěknou službu, všechno. Let's go on. Jenom pokračuj. Krishna will reciprocate more and more. Krishna na to bude reagovat víc a víc. Mně se zdá, že společnost udání je rozdělena na dvě skupiny. A někdy se stalo, že udání patří do jedné nebo do druhé, ale tak jako různě se přebývají z jedné na druhou stranu. Tak jestli to tak je, jestli to je přirozené a co to způsobuje. Sometimes it appears that devotees belong to different groups, parties, or camps, so to speak. So, is it like that? Is it natural? Should it be or should it not be? And what is the cause of that? I don't know exactly what you mean by camps. Nevím přesně, co tím myslíš těma jako skupinama. Sometimes you have groups of devotees that just identify, they have something in common. Někdy jsou skupiny oddaných, které se stotožní v tom, že mají něco společného. Like those who distribute books, they feel more closely connected with each other because of doing the same service. Když rozdávají knížky, tak mezi sebou mají k sobě blíž, když dělají stejnou službu. Or related to some project or whatever. Co se týče nějakého projektu. And the devotees might also feel more connected. Oni se cítí víc jako spojení. Sometimes also disciples of gurus, Taky žáci určitých guru, which I personally don't appreciate so much. což teda mě osobně se moc nelíbí. Thinking that our guru is the best. Myslím si, že ten náš guru je ten nejlepší. The other gurus are visiting and they're bewildered. Když přijdou na návštěvu jiní gurové, tak jsou zmatení. What shall we do with him now? Co s ním jako tady budeme dělat? And when our guru is visiting, then we know what to do. Když je ta návštěva náš guru, tak to víme, co dělat. Equal respect to all the gurus. Stejnou úctu všem guru. And of course, our spiritual master we worship. Všem našeho duchovního učitele uctíváme. But we respect equally all gurus. Stejnou úctu ke všem guru. No difference. Rozdíl. So I don't know exactly what you mean by, what did she say, camp? What do you mean with the Parties. Co myslíš těma skupinama, kde má? Which camp or what kind of camp? Ale no, že jako ve vztazích. Ve vztazích jako oddaný, co mají jako spolu vztahy, tak to vypadá jako by prostě jako jedna parta prostě, kteří jako mají s něco společného, znači jako v rámci toho vztahu jako pracovat. So now she perceives different parties, different groups, and those who are in this one group, they understand each other, they can relate to each other, they have relationships, and in the other group, they don't understand the former ones, and they have different relationships and also something in common, but not relating to each other. No, that relationship is there.
all practice Krishna consciousness, that's the relationship. We do the same thing. Vztah je tady ten, že všichni praktikujeme vědomí Krišny, děláme stejnou věc. But because of a particular situation or project or whatever, maybe some devotees might feel more closely connected. Co se týče určité situace, projektu, tak někteří odaní se můžou cítit blíž spojení. And then also the Varnashram concept is also there. Ten koncept Varnashram. Brahmanically minded devotees, they feel more connected to each other. Brahmansky smýšlející odaní se cítí víc spojení navzájem. Sometimes they have some difficulties relating to devotees of a different nature. Lidi mají potíž chápat odané nebo se vztahovat k odaným s jinou povahou. Because of they having a different mentality, different nature. Ty mají jinou povahu mentalitu. Like a administrative type of devotee, kshatriya type of devotee, he has his nature. He has to manage. He has a strong urge to control. Odaný s povahou nějakého správce kšatry, tak chce nějakým způsobem řídit věci a ovládat vládu. And when he associates closely with a brahmanically minded devotee, then it might not work so well. Když je v blízkém styku s brahmanicky smýšlejícím odanem, tak to možná nebude fungovat. Unless they work on the same project, of course. Pokud už pracují na stejném projektu. But just their nature, just coming together and exhibiting their nature, this might be sometimes perceived as a conflict. Už jenom, když se takhle sejdou a projeví svou povahu, tak to může být vnímáno jako konflikt. When we are not so advanced in Krishna consciousness. Když nejsme tak pokročili ve vědomí Krishny. And then the brahmanically minded devotee, he might feel, why does he always try to push me, convince me? Why does he always want something? Když potom ten brahmansky smýšlející odaný si bude říkat, proč mě pořád do něčeho tlačí a snaží se mě přesvědčit a něco ode mě pořád chce. And then he might express, that how he feels a little bit disturbed by his nature. Může dát i najevo, že ho to trochu rozrušuje, povaha toho druhého. And then the other devotee, he doesn't know what the other devotee talks about. What do you mean? A druhý odaný zase neví, o čem ten první mluví, co tím jako myslí. I'm not controlling. Já přeci nic neovládám. Just the way I am. Prostě takovýhle já jsem. But it's being perceived as a conflict. Ale to vnímat jako konflikt. Two different natures come together. Dvě druhé povahy se setkají. But when we advance, then that's not a conflict because of being so much focused on the serving Krishna, pleasing Krishna. Když máme pokrok, tak jsou konflikty, protože jsme soustředěni na to, jak sloužit Krishna, těšit Krishna. So then they all can cooperate very nicely in Krishna consciousness. To můžou všichni pěkně spolupracovat ve vědomí Krishna. Just having this connection, I met recently one senior devotee in Prague. And he's a film director from Serbia originally. And they have their summer camps also, who told me are attending this year. And he as a film director, he's making, during the summer camp festival, he's making some shots and then projecting, he said, in the evening, some news from the camp. And he said one special feature of the projection is that he takes devotees from two natures. He said one more conservative and strict and heavy, and then another one is more soft and liberal, so to speak. And he said he's giving both the same questions and they have completely different answers to the same question. Then he puts them on the same screen to each other. Everybody watches and just laughing. Oh yeah, it's different approaches. So that's one thing you can perceive the different natures of the devotees. You just ask the same question, completely different in the way of answering. Já jsem říkal, že jeden odaný v Praze jako filmový režisér, ale mají tábor někde v Srbsku pořádají, kde on jako filmuje vždycky přes den, co se na táboře děje, pak to promítá. A pravidelný rys toho je, že si vezme jednoho oddaného velice striktního a konzervativního takzvaně a dá druhého liberálního a měkkého a dává jim stejné otázky a každý odpovídá úplně jinak a potom to dají vedle sebe a dívají se na to večer. Mám říkal, že za to můžete takhle zkusit ty různé povahy, když se jich budete ptát stejnou věc, jak se budou. One conflict, the devotee might reply to that conflict
Krishna's arrangement. Jeden oddaný je ten konflikt, co plnil, to je všechno Krishnův aranžmán. Now the devotee, this is a scandal, this must be stopped. Druhý oddaný řekne, to je skandál, to musíme skončit, zastavit. Immediately, Okamžitě, this is a deviation. to je odchylka. Different nations. Takže to jsou různé kole. Another one is bewildered. Třetí je zmatený. I heard about this conflict, I don't know, this is so confusing. Já jsem slyšel, že je nějaký konflikt, a to je tak matoucí. When is Prasad? Z toho potáhl, kde je Prasad. So what do we expect? And when we get a little bit closer, we have some closer connection with devotees, then we naturally perceive these different natures. Co bychom čekali, když přijdeme blíž podaným, tak přirozeně vnímáme tyhle různé koly. So we just have to learn, to live with it. Tak se s tím musíme naučit žít. If I know a particular devotee has a particular nature, I adjust myself because I know her. Když vím, že určitý oddaná má nějakou povahu, tak prostě se budu zařídit podle toho. Rather wanting to change the person. Abych se snažil tu osobu Why you are změnit. not different? Why you are not different? Proč nejseš jiný? Why you are the way you are? Proč seš, jaký seš? Why you are not different? Proč nejseš nějaký jiný? How different? No, jaký? Like me. Jako já přece. This would be the perfection. To by byla dokonalost. Everybody exactly like me. Všichni přesně stejně jako já. Everybody with the way I look, I perceive on every devotee's shoulder, the same face, my face. Přesně jak já vypadám, tak jako každého oddaného stejný obličej. If I adjust my throat, everybody does. Když já si odkašlu, všichni by si měli odkašlat. And this will be the perfection of associating with the devotees. To by byla dokonalost společnosti oddaných. No, we are all different individuals. Jsme všichni různí jako individuální. Only thing we have to do is we have to learn to cooperate. Co musíme se naučit spolupracovat. And according to your nature, you always feel more closely connected with other devotees of a similar nature. Podle svým povahy se bude vždycky cítit blíž spojená s těmi, kdo mají podobnou povahu. The body has the example. Tělo je příklad. That the feet are completely different from the head. Nohy jsou úplně odlišné od hlavy. And the feet, they don't try to convince the head to be like the feet. A nohy se nesnaží přesvědčit hlavu, aby byla jako nohy. If your feet, your head, fine, well, let's cooperate. My jsme nohy, ty jsi hlavu, tak budeme spolupracovat. This is what we have to learn. Tohle se musíme naučit. Cooperate very nicely with each other. Velice pěkně spolupracovat. And to push on this movement. A pokračovat s tím hnutím. Serve Srila Prabhupada's movement. Sloužit hnutí Srila Prabhupada. Give Krishna consciousness to others. That all requires very fine cooperation. Tak to všechno vyžaduje jako pěknou spolupráci. Good, then I think we can stop here. Myslím, že už můžeme skončit. Srila Prabhupada ki jai. Oh, one last announcement. Ještě jedno oznámení. See here, we have this poster. I think is it being posted somewhere outside? At the door, you see this nice poster. Viděli jste ten plakát, jako taky visí. It's the very first kirtan mela in Spain. To je první kirtan ve Španělsku. So if you feel a little bit restless, Jestli jste trošku nějak natrní, you need a change of climate. jako nějak změnit klima. You have never seen Spain in your life before, Nikdy jste v životě ještě nebyli ve Španělsku. and you would like to visit that country also, A kdybyste taky tuhle zemi navštívili, then take this into consideration. tak to se na tom zamyslete. It's how many days? 3 days. Trvá to 3 dny. It's a 3-day festival. 3denní festival. A lot of chanting, kirtan. So many kirtaniers will be present there. Tam hodně zpívání, různý vedoucí kirtan.
I will be there too. Kadambakhanana Swami will be there. Yadunandan Swami. Vedavyas Das Vanachari, my godbrother. And many others. And this festival is for free. You don't have to pay anything. Only your plane ticket. No, you might find some other ways. You can go by train also. Take a night train. Or like in the early days in Krishna consciousness, you can hitchhike. Preach to the driver. It happened once to me. I was hitchhiking in Dodi, everything. And then one truck stopped with a lot of chickens. Driving them into the slaughterhouse. And I was preaching to him, heavy preaching. You will have to take birth, but this, what you're doing, you have to take birth, as many birth as chickens in your tribe. Heavy preaching. And then in the middle of the highway, and it was quite late in the evening, 11 o'clock, something very late at night, he just stopped the truck and said goodbye. But if you preach nicely, then he might donate the car to Krishna. So traveling is always exciting. So if some of you feel like this, that's the opportunity. Somehow make your way to Spain for 3 days, participate in a lot of chanting. And take advantage of the climate there. Relax a little bit. And then come back. And it's for free. Hare Krishna.